Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se další Robloxu a dneska jsem tady sama a máme tady Fish Simulator. Co si budem, je to simulator, který každý baví a je to vlastně úplně skoro, co si budem, je to fakt stejný, jako jsme měli. Pí simulator a ostatní simulátory, jako i pet simulator a cokoliv jinýho. Asi nejvíce mi to podobá, bych řekla, Bee Simulator, který mě fakt bavil, co si bude. Na vás jsem některý neměla, to je pravda, vy jste byli fakt jako magoři, ale myslím si, na moje poměry to bylo v celku dobrý. Nebudu se až tak přánět. Máme tady krásnou modrou rybičku, na začátku si můžete vybrat, jakou rybičku chcete, já jsem si vybrala zrovna modrou, protože tam byla pak na výběr šedivá a nevím. Bylo to myslím, že možná růžově, nevím. Prostě ta modrá mě asi jako nejvíc zaujala a samozřejmě byla to modrá, co si budeme. Takže mám tady krásnou modrou guppy rybičku, která má fajn divný face. Naše rybička prosím vypadá takto, ale když začne pracovat, tak vypadá, počkejte si, takto. To je celkem dobrý. Já tady očividně vydělávám prachy a zároveň nějaký perly. Zajedeme tamhle, kde je tahle ta taková zajímavá, taková ta žrací rybička, co jsme měli třeba v Nemovi. Tahle ryba se mi mega líbí v Nemovi. A jdem se podívat, co tady je. Jo, tady jsou světy, jasný. Že musíme to tady probádat. Jasný, tady máme další nějaký portál, dobře, tam máme vajíčka, kde bychom si teoreticky měli koupit nějakou rybu za 400 nebo 4,5. Co se nám vyplatí víc? Já si zkusím ty 400. Jednu, koupíme jednu. Ta zrovna není hezká, ale dobrý. Koupíme ještě jednu. Azura. Počkat, tu teďka mám, ne? Dobře, takže jsme nějak, nejsme na tom mnohem líp, ale nejsme na tom mnohem lépe, ale tahle má víc, takže já si mám tuhletu, takže jsme teďka žlutá, dobře. Tak s tou modrou mi to moc dlouho nevydrželo, což je, co si budeme, škoda. Ale máme lepší než předtím, takže nám to rovnou půjde i rychlejš, aspoň zjistíme teda, jestli to trvá za prvý díl. Nebo rychlejš vlastně. A jestli se vyplatí je 100% kupovat. Určitě jo. Ale zajímalo by mě, k čemu jsou ty perly. Oh, jo, na tohleto. Dobře, tak na to nemám. Ale už víme aspoň, na co jsou. Tak to je good. Jasný, takže my tady buď sbíráme prachy, co máte ve tvaru prachu, anebo jsou tady i takhle jako perlorodka. A vlastně tam získáte 100% prostě ty perly. Z těch peněz sem tam vám teda můžou taky spadnout, protože mě teďka spíš padaly ty perly než ty prachy. Co si budem, to celkem nebylo good. Tak tohle tu dám skoro na celý. Ok, takže nám se spíš vyplatí dávat ty velké, když tady budu hodně dlouho, ale to nevadí. Co možná, oproti Bee Simulatoru, se mi tady moc, ne že nelíbí, to ne, ale co si budeme, Bee Simulator byl fajn v tom, že jste dělali vlastně úkoly a tím jste si i vydělávali a bylo to furt jako posouvání se dál, že jo, prodali jste med a dělali jste tam ty úkoly. Tady vlastně jenom ničíte bedinky, abyste získávali prachy a dostávali se dál, takže jako je to dobrý simulátor, ale není to takový ten posun, nebo takový to fakt, že vás to láká to hrát, jo. V podstatě na stejný brdo jako Petko. Sbíráte na prachy a čus. Neděláte tam ty úkoly, což by celkem jsem teďka dostala chuť na Bee Simulator. Takže to je jako škoda, ale jako nevadí, je to taky fajn, ale ty úkoly by byly lepší, že on celkem mám dost peněz, že bych si koupila za 4,5 lepší rybu? To bych možná mohla. 4,5, tak doufám, že se mi to vyplatí koupit tohle. Dobrý, zatím neříkám nic, zatím se mi to nevyplatilo, ale co se týče tohleto, tak se mi to vyplatilo, beru si tuhletu. A tahle to už je lepší. Dobré, já se jdu podívat, kolik budu potřebovat k tomu, aby jsme si mohli jakoby otevřít další svět a samozřejmě že zjistit, co tam je dál. Určitě bych si chtěla něco koupit jako headku, nebo tak 6000, ok, tak to je celkem dost. Ale zase tak dlouho nám to netrvalo, že by to bylo nějak extra jako dlouho, nebo dlouho. Navíc teďka máme fakt jako dobrou rybu, takže to máme za chvíli. Ale jdu si i pro ty perly, protože ty jsou celkem, tady nic není, to je fajn divný. ty jsou asi hodně taky důležitý. Koukám tady, že tady máte dokonce i daný achievementy, což je jako zase jako lepší, aspoň něco, že jakoby, aspoň se tak vezme, tak můžete brát ty achievementy jako
za úkoly. Takže jako to je celkem good, přiznávám, to je dobrý. Sice za to moc nedostanete, ale aspoň něco. 10 vajíček, no tak dobrý, na to nemám. Já z toho chci našetřit těch 6 tisíc, aby jsme se mohli dostat dál, protože co si budeme vždycky v každém světě je hned ten další svět je lepší, ohledně jak finančně, jako peněz, že dostáváte víc, taky rovnou těch perel, že dostáváte taky mnohem víc, takže se 100% stoprouč říkám. Teďka, že se vyplatí si našetřit těch 6 tisíc, není to tolik a netrvá to až tak dlouho, takže šetřím. Očividně jsem něco splnila a už mám těch 6 tisíc, takže to jdem vyzkoušet. Co jsem teďka googlila hodně do chatu, tak je fajn, možná jsem tam na něco, nebo číst si to, protože jsou tam celkem vstřícní lidi, kteří chtějí tradovat, takže to je celkem good, bych řekla. Navíc možná je lepší tohleto hrát i s někým, jako s nějakým kamarádem třeba tak, protože co si budem, jo tady teďka už se nedává Ečko, tady se kliká, ok. Že je to mnohem takový jako lepší nehrát jako potichu sám, nebo takový to, když koukáte na film, nebo máte něco v pozadí, co posloucháte, nebo písničky, tak tahle hra je dobrá, protože nemusíte se moc k tomu soustředit, nepotřebuje to moc pozornosti a prostě jenom si dáte rybu, aby začala požírat v podstatě peníze, nebo vycucávat tu bublinu. Co si budeme, jak prostě cokoliv, chápeme se. A máte k tomu něco pustěního. Celkem bych k tomu, celkem se mi to líbilo i teďka, co já jakoby teďka natáčím, ale bylo by to fajn divný. Celkem dost jsme dostali na to, že to byl tenhle ten malý prcek. Navíc asi udělám tuhle bublinu a půjdem se podívat, jo, tamhle jsou vajíčka, ok, tam se půjdem podívat. A půjdeme se podívat i na ty hetky, jestli náhodou tady nejsou třeba jiný. Určitě, když už by tam byly jako jiný, tak to bude stát mnohem víc, takže stejně na to mít nebudu, že nejnižší to bylo 7 500. Takže to bych fakt jako musela hodně, hodně šetřit. Jinak tamhle někdo má fakt hezkou rybičku, pokud vidíte moji myš, jo. Tak tahle, ta vínová, ta vypadá moc hezky. Ta by se mi taky líbila. Bohužel. A tahle ta vypadá, no ježišmarja, no okej. Mně se líbí prostě rybičky, tyhle ty barevní, ještě takový ty vyblitý. Jdem se podívat, kolik to stojí, jestli bych na to měla, okej. To velký věc se stojí hodně, 4,8, to není až tak hodně. To je v podstatě, hele, tady někomu pomůžeme. Nevím, jestli mu to bude vadit, ne každý to má rád, že jo? Ale tak beru mu prachy, že jo, co si budem. By bylo celkem dobrý za těch 4,5. Možná si to, no uvidím, jestli se to vyplatí víc, než vlastně v tom prvním světě za těch 6. No, uvidíme. Ha, mám teda na tu rybu, že jo, protože to bylo 4,5, ne 4,8 jako fakt, dobře, tak ještě musím šetřit. Tak schválně, už jdu do finiše a jdem si teda pořídit novou rybu. Oho, tak to, dobrý, je fajn, když tě sám spíš sám, no, dobře, přiznávám. Jdem si koupit teda lepší rybu, dobře, zkala jsem jakoby tu nejhorší v podstatě, budem říkat. Ale jdem se podívat. 104, dobře, vyplatí se 100% kupovat. Vyplatí se 100% kupovat a 100% se vyplatí, jdem se podívat ještě na ty hetky. 100% se vyplatí nechodit k lidem, který už, jo, tady to stojí mnohem víc, ok. Nevyplatí se chodit k lidem, který už mají rozdělanou svoji bublinu a radši si dělejte svoji bublinu. Znáte ten pocit, když máte něco říkat a nevíte, co máte říkat? Já to mám třeba právě teď. Já tady po většinu času piju čaj, protože mě jako od včerejška jako škrábe v krku, zatím nic jako jinýho, takže furt chlastám, teda bohužel mám z rána čaj, takže studený, takže si musím jít udělat prostě teple, jo. Ale aspoň se vyplatí, že nemusím nic s těma rukama dělat a můžu pít. Možná se vyplatí asi fakt zkoušet fakt jako štěstí a kupovat ty vajíčka, tyhle ty, jako ty horší, protože tohle to lepší vejce, který vypadá dost zajímavé, jo. Tak se jich fakt hodně, takže se spíš vyplatí asi zkoušet získávat ty horší vajíčka, ale klidně na ty 2%, tam je celkem dost větší šance, než řekla bych u toho dražšího, protože navíc skoro 50 tisíc je celkem dost dlouho, by vám to trvalo jako našetřit. Jdem zkusit štěstí po druhé v lepším vajíčku. A modrou, ta je celkem hezká. Tak uvidíme, oho, 33% a 104 je o trošku lepší, o 5 je lepší, ale i 5 se počítá, prostě ubírá to už mnohem rychleji, takže je lepší, takže už jako zvládám tuhle tu velkou šestku, sice mi to trvá jako ne až tak dlouho, ale trvá mi to, ale už se aspoň někam jakoby posouvám, že jo, je to mnohem lepší. Ještě se možná, až tohle dodělám, tak se půjdu
podívat, kolik stojí vlastně tenhle ten další portál. Řekla bych, že už bude fakt hodně mastnej, jo. Hodně mastnej. Takže se spíš asi vyplatí tady trošku chvíli zůstat a celkem mě jako vysírá to tradování, jako prostě vám to tam skáče, chápeme se. Nemám to ráda. Takže se kouknu, jestli to pak nepůjde vypnout. Dobrý, nejde to vypnout. Takže sem tam prostě bude něco vyskakovat. Za tuhle tu velkou kolik dostáváme to? Ani už teďka nevím, kolik. 4, ok, takže tím pádem máme na další rybu, takže v podstatě, když už máte nějakou fakt lepší, 180 tisíc, ok, tak tady se hodně dlouho zdržíme, už lepší rybu, tak vlastně uděláte jednu tuhletu velkou krabici a rovnou si můžete koupit další a fakt jako dobrou. Sice o 12 je lepší, ale... To už je k prdu, že jo, co si budem, dá se dodělat jednu tuhle tu krabici a zase si to můžeme koupit další, lepší. Asi pravděpodobně se budou moc ty ryby pak nějak dávat do sebe. Tohle jsme měli shiny, dávat nějak jako, asi jako dávat do sebe, protože, jasný, tady si to můžeme zvětšovat, zmenšovat. Protože, nevím, většinou to vždycky bylo, že jste měli čo, nějaký stejný druh nebo tak, takže jste si to mohli dávat k sobě. Ok, tady mě někdo bere svoji bublinu, tak já jdu zase jinam, protože chci svoje prachy. No, respektive teďka perly. Jdem zkusit štěstí na počtvrtý a máme jich všechny tyhle ty krásný 4, jo, tak by bylo dobrý, kdybychom to koupili ještě na popátý a vlastně dostali ještě tu lepší. Ta má 109, ta není až tak dobrá, ale to nevadí, je fakt moc hezká jako taková svítící žužová. Takže já si jdu pro nějakou větší krabici, kterou teďka nevidím, asi tam zajdem dozadu. Takový to budete mít soukromý intimčo a prostě pro sebe jenom tu krabici. A zkusím ještě nepopátý, zkusit štěstí a třeba se nám, což je malá pravděpodobnost, je 2%, ale třeba se nám povede získat tu nejlepší rybu. Jdeme zkusit štěstí a malý štěstí a jdem to pořídit. Bylo by fajn, kdybychom dostali jako nějakou zase lepší, ale bohužel, je to ta první, kterou jsme měli. Ta má málo, 111, no i když není náš tak špatná. Bohužel. Je lepší než ta první, ale tady bych to asi ukončila. Tyjo, tamhle ta černá, to vypadá fakt moc hezky. Ok, já to tady ukončím, protože teďka bych fakt hodně dlouho šetřila buď těch 50 tisíc nebo těch 160, což nevím, co je lepší, jo. Ale uvidíme, jestli to budu hrát i jako na podruhý třeba, jestli bych to našetřila, takže podle toho se rozhodne, jestli to budu dál natáčet nebo ne. Když tak mi napište do komentářů ohledně toho, jestli kolik je tam světů. Věřím tomu, že se tam už někdo dostal dál, tak kolik je tady světů, jestli to má cenu jakoby hrát dál nebo tak. Doufám, že se vám to líbilo, moje komentování o rybách. O rybách, to je fakt divný. A my se vidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus.